Buďte pozdraveni, dámy a pánové, již teda u další části z Call of Duty a Data is Creative of Offensive. Dneska je vlastně v podstatě, dalo by se říct, první den, prázdninový den, vlastně 1. července. A já si teďka tak nahrávám si teďka Call of Duty Creative Offensive. Máme skoro půl sedmé, za chvilku půjdu zase jít fárat, budu sykat s křoviňáčkem krásně. A já si říkám, tyhle, proč zase jít nenahrát teda Call of Duty ještě předtím, než půjdu fárat, že jo, proč než půjdu pracovat. Proč se trochu nepohnout dál, protože teďka jsem vydal vlastně ten díl Letecká bitva. A to je vlastně můj poslední díl, který jsem jakoby nahrál, že jo. A teď po dlouhé době se zase navrátím zpátky, takže vy vlastně teďka uslyšíte vlastně aktuálně. Už mi tam jako aktuálně jít, no, protože tam ty díly byly přetočený, že jo, a teď už je to taky aktuální, no. Ale nebudu to okecávat, zdržovat, taky malé hovno, vás nebudu krmit, prostě jdeme na to. Tady nás tohle přesně, no. Jak to bude pokračovat, to se jako dozvíme. No, jako, myslím si, že jsme si museli dávno všimnout, že jako zas tak tupí být nemůžou, ne? Jo, on se tam šel vylulat, jasný. O, aha. Víte, že jsou i ty mý kolegové černý. Můžeš jít dolů, už nebude dělat potíže. Major Ingram, SOE, naši přátelé z holandského odboje viděli padat vaše letadlo, takže jsme se rozhodli ho omrknout dřív, než to napadne Němčoury. Vem si zbraň od jednoho z těch mrtvých nácků a pojď, musíme stihnout vlak. Až to uděláme, pošleme tě šupem domů, tak jdeme. Je takhle, tak jo, takže rychle si vezmeme tady nějakou zbraň od nácků mrtvých. A vem si tady tohle kara, no, kárečka si vezmeme a nic víc tady nemají, jakože, a je tady MP5. Teda MP5, ne, MP40 tady je, takže dobrý. Ale jak často jsi vlastně nejběhal, já jsem zapomněl. Teď se něčem běhalo, že autem? Jo, autem, jo, jasný. A tě teda stihnu. To jsi teda moc dlouho nevydržel, jako no. A furt lepší než nic. Je to, že jsou tady černý oni taky, ty my se teďka budou plíst normálně. Nebudou samozřejmě, tady jsou ty jmenovky, ale víte jak. Je to zase paráda zase v noci, ty krásně. Za úplňku, to je nádhera. Nádhera. Pěkný výsadek. Pánové. I když nebyl úplně plánovaný. A oh, je, hele. Bacha, německá hlídka. Doyle, najdi si úkryt. Jo, takhle, myslím, že jedou ty vole, a ne, že to je, že to je pěší hlídka, já myslím, že jedou, že jo. Že to svítilo, jak to tak vypadalo, ty že snad prostě nějaký ten, no. Nějaký, jakoby, no prostě hlídka, no, pojízdná, ne, prostě pěší, takhle. Zase jsem se chvilku neměl vymáčknout, jsem přesně nechtěl, no ale. No a tamhle auto mají ty vole, ale na mě, že jdou pěšky šulínci. Ale lahvičku jo, tak teď mi tady takhle nasáváme a došli mi náboje, koukám. A lahvinka, která se nedá prostřelit, jasný. Jdeme nahoru, jdeme do lesíčka. Na té cestě je moc rušno, budeme si to muset zkrátit lesem dojle. Jasně, body, neboj body. Zkrátíme, jak říkáš. Ne, teď to spíš, takže to spíš bude šéfko, takže to spíš bude kauly, protože... Protože... Body byl náš parťák, že jo. Tamhle je farma. Pořádně ji vyčistíme, chlapci. Tak jak ji vyčistím, ty Ingramé, vole, nebo co to seš. Ale tohle... Ingrama neosvodili bys, jestli jsme ho náhodou neosvozovali to v prvním díle, jak jsme osvobozovali kapitána, ne počkej, to nebo kapitán Cena. Než jsme osvobodili tyto Ingrama, ne, a pak jsme osvobodili kapitána Cenu, ne, myslím, jak tak nějak to bylo, ne. Dostaňte se co nejblíže to půjde. Jasně, je to, že jaký půjde, ne. Jsou pěkně slepý trubky, tyjo. Že ano, museli zvětřit, ne, tyjo. Tak a kulometa, jasně. Jo, to bude můj úkol, jasný, už tomu rozumím. Znič MGčka, ty vole, ještě tady je jedno MGčko, já kdybych měl aspoň MP40, jakože to no, ale bohužel.
Kurně, on mi má teďka to, on mi má asi jakože spozorovaný ho, no, takže to bude taky těžší. A dobrý, ale vypnul jsem ho. Když jsem tam absolutně nic neviděl, prostě tak na slepáčka, prostě jen tak odhad. Pokus omyl, omyl pokus. Tak rychle přeběhnout jenom takhle do ukrytu, tak přebít si v klidu, ale teď hlavně ještě MP40 dák nabít, výborně, výborně. No, super, tak. Tady ještě chlapci takhle povybít, trapně za rožkem. Tak, hle, co děte, že to ještě přežil baklažáne. Tak, výborně, a jdeme dovnitř, chlapci, postupujeme, fungujeme. Mě teda nefunguje zase nic, MP40 nevadí. Tady se zase netrefím, došel do šulinka, krásně pěkně odletěl, pěkně se tam svíjel, tyjo, chlapec. Dostal, no jo, do svého muža dostal. Jako, abych se taky asi svíjel, kdyby dostal kulku do muže. Ne, že ne, to by se asi svíjel každý chlapec. Pokud tam teda někdo něco má, pokud to není vykastrolovaný chlapeček, tak jako jo, no. Tak. No, neučil jste přeoperovaný na vagínu. Tak, výborně, oj! Blbci ty vole, já jsem tady, vy to tady odpalujete, ty jo. Skopčáci ve stodole. Ježiš, do stodolní. Ty vole. Já chci odejít to pryč. Dobro, došli moje drahý játra. Říká se, že popítám celkem hustrá chátra. Hej, a všichni spolu. Hej, já horu dolů. Hej, a na pohodu, kdo neskáče, není švéd. Tak dobrý. Mi to zase připomnělo písničku od Kabátu, no. Paráda, že jo, on tady furt zpívá. Myslím, že je dobrý, jako kulturní zážitek, to jo, ne, že tady hrajeme hry, ale ještě si do toho zaspíváme české nějaké písničky. A zrovna jako na podporu, to je všechno od Kabátu. Což jako by, nemám za zlý. Zdá se, že útoky jsem přečkal. Že už máme, tyhle, pardon. Když máme postoupit i dál, tak já bych doufám, že tady udělej si cestu k mostu, jasný. To jsme teďka udělali tak nějak, ne? Skoro. Ne, samozřejmě, ono ještě to bude dál, ale já to teď musím to vyzbírat ještě hlavně, já teď nemůžu nechat, a hlavně ten bych úplně nejradši, no přesně tohleto, ty krabičky, ne, ty krabičky s životama, krabičky, ano. To jsem řekl na skále, jo, kdyby náhodou, jste si mysleli, že jsem fakt řekl krabičky, a tohle mi strašně připomíná první misi. Tady jsme hotovi, jdeme. Jdeme! Jsem měl připojená první misi, jsme takový ty výsadky, jak tady byly, a pak jsme utočili na takový ty domky, jakoby. Samozřejmě není to, jako, to není to stejný, ale tak to mi to trošku jako připomíná už tu atmosféru a jako i takhle samozřejmě jak to vypadá, no. Ale dobrý, no, ale jo, jako, to, jak říkám, ten datadisk je fakt pěkný, tyjo, dokonce jsem právě, no, už je prostě, když jsem začínal ten datadisk nahrát, tak jsem si četl nějakou recenzi a někdo prostě říkal, že mu snad přijde lepší datadisk než ta hra. No dokonce jste to najdu i z vás. Tady nestřílíš na plechovky doma za barákem, tady si ve válce. Jasný, klid, nebuď drzej, ne? Myslím, že jste dokonec jste... Jestli mi to někdo psal do komentáře, tuším, no taky. Že vám to připadá možná i lepší než samotný prostě první díl. Je to takový zajímavější, je to takový fakticky jako to, no. Je to samozřejmě se asi těžší než normální Call of Duty. O tom asi nebudem nějak moc diskutovat, si myslím, že? Ale jakoby, ale vůbec, teďka to nebude řešit, protože to si musím nechat až na samotné samozřejmě zhodnocení. Takže, tak Gunster si, nech si toho a hraj. Alergie, no jo, to zase bude za chvilku znovu. Jen přičichnu k trávě, tak to půjde, tak to půjde. O, hele, tam je nějaký pan odstřelovač, který neodstřeluje, který se tam tak dívá, zpovzdálí, pozoruje. Zmrdeček. Ještě, že jsou tak černí, že jako nejsou přehlednutelní. Je tady nějako černo, je tady trošku tmáno. Tak. Dobrý, MP40 zatím nebudu ještě používat, neboť radši potřebuji teďka spíš také ty náboje, no, dosehnat teprve. A olivu tam má MGčko, oni tam mají kulometa. Kulomet tam hezky mají schovaný zmrdečci, tak onem, a postupujte, dokud ten nemají ten kulomet, onem. A do prdele. Už se k němu zase chystá, jeden týpek, no, ne, nepůjdeš tam, kámo, nepůjdeš. Je počíta, ty vole, to jsou nepřátelé, ty vole. Já jsem, je, jak říkám, ty vole, prostě proč ty vole předtím byli černí nomnáckové, teď jsou černými, to jsme se, vole, to jsme změnili barvu takhle rychle.
postoj. Ne, tak možná ty, možná to bylo, že Američani jakože byli, že jo. A tady to jsou Angláni, tak Angláni jsou taky černí prostě. To doufám, nikdo nepřijde teďka jenom, že by tam jako sklum a tam nám dal zadní vrátka, to bychom celkem čuměli, ty jo. Kdyby nám celkem dál na fráček, ty jo. Tak, uložení, ne? Teď by se hodilo úplně uložení. Už to úplně i vidím, že se to uloží, ne? Automaticky. Musíme se dostat skrz tenhle tunel. Nebude to legrace, takže si dávejte pozor. Já vidíš, uložení. Nikdy to není legrace, Ingrame, vole, nikdy. Nikdy, chápeš? Nikdy to není legrace, když jsme ve válce, kurva. Tady se bojuje, tady se nechlastání, jde v hospodě, vole, a neříkají si forky, nehrou si karty, cokoliv, vole. Takže jasně, že to nepůjde jednoduše. No kurňa. Ale nějaký pády snímečku, ale dobrý, ale každopádně teď už na to píchám z vysoka a prostě budu prostě půjčovat MP40, už mám náboj nic dost. A tady koukám tak nějak všechno průběžně takový černý, ale to nejsou jenom naši a protivníci. Což se mi fakt nelíbí a celkem to štve, protože pak jakoby víš co, pak jakoby nemáš takový ten správný dojem z té hry, že jo. Jakoby pak zhodnocení nemůžu prostě říct, že textury dopadly dobře, protože jsem žádný neviděl, že jo, protože to je černý, je to černý, jak tady ta noc, a tady ty náckové, a tady to všechno, co tady je černé. No, dost trapčený, tak. Kdybych nečekal, že tyjo, co jsem měl včera nějakých těch 5 piveček, jo, jakože budu dneska prostě takhle úplně v klidu, samozřejmě, jsou to jenom pivka, ale víte jak, prostě pivka, už to jsou piva, a čekal bych, že budu dneska jako trochu přešlej, ale ne. Já jsem tyhle nabit energiou, že bych ji mohl rozdávat. Doufám, že to taky si cítit z toho videíka, že to aspoň je takový nudný, že to je takový prostě energický videíko. Což bych chtělo samozřejmě oživit. Už jak jste mi to jednou psal někdo do komentáře, že jako ty moje videa by to chtělo opepřit, což jako asi jo. Jako jak jsem psal a říkal, jakoby já se prostě u těch her a prostě ne tak nějak jakoby prostě vážně to beru, jakoby jo, protože prostě Peťan si dělá prostě třeba ze všeho prdel a pak třeba ani nevím, jestli jako... Jestli se třeba teď, jestli jakoby třeba nějak vysmívá, dejme tomu, no tak něco víš co, jakoby, že prostě... Já prostě jakoby... Nevím no, já to prostě tak nějak jakoby to no. No to je jedno, ale nebudu to řešit, prostě... Znám nás to nějak baví, že teď zase jako to kálnu ty musím říct, že jako ten zekem, dal by se říct, že úspěšný, když teďka ten poslední dílek, jak jsme tam bránili ten dům, vlastně poslední za americkou kampaň, tak jako, hele, dynamit, bum, tak ne, tak jako ten už měl jeden palček nahoru, no. Doyle, vezmi si jeho nálože a umístí je na nosné pilíře mostu, budu tě chrejt. Jasný, a my teďka polezem tomu nahoru, ne? Ovšem, setkáme se na tom hřebeni. Jasný, to jsem si myslel, no, teď jsem to i říkal, jo, takže takhle, jasný, tak jo, takže to seberem, jej, počkej, F-ko. Tak, a jdem teda nakonec mostu, jo, ty to jen tak, to byste tak zase mohl útočit, co? Zmrdej si, tamhle už vidím prostě bunkr, ne, teďka jenom tam bude sem peč, teda SMGčkem, jo. Jo, počkej, takže jsem měl sejít dolů, to si jdu tady, přestí, dobrý. Když dolů nejdeš, já tam půjdu. Hop. No jo, a už to začíná, už je tady slyším, no jo. Vypadá to tady fakt zajímavě, fakt to vypadá zajímavě. A možná bych se přikláněl k tomu, že se to vypadá i líp, než samotný první díl, no. Ne, tak samozřejmě, ono to je taky tím, že to je pro mě novinka, že prostě pro mě je Call of Duty jednička. Tak říkajíc ohraná, jo. Tady to by taky bylo asi pro mě ohraný, kdybych prostě to už kdysi hrál, jako jak jsem říkal, já jsem ty tak nějak ty dvě misičky plus minus asi hrál, no, ale... Kurňa, to je asi tak všechno, co jsem hrál, no. Tak jo, takhle, to máme. Tak, a přeběhnem to. Jenom tam má tam ten hřeben teda, no. Už to chlapci odpálí, přijď se zas. Takhle, já myslím, že jsem mu rozuměl jednu, ne? Ať to dám nakonec. Jo, tak nic, tak dobrý. Počkej, mám se vrátit zpátky, takže to je všechno tady hled z dole, takhle, jo. Všechno u sebe, jo. Dobrá tady, dobrý vědět. Hodně myšička, tak, dobrý. Podložka na myš, tak. No, teď jsem zapomněl, to je jedno. Jo, tady, jasný. A teď to budeš na konci. Co tu chceš, ty Jarmilko? Tak, jo, vlastně teď zase musím ještě vylíst. Jižní, Doyle, rychle! Jo! Vlak, jo, počkej, jakoby,
Jasně, nám jde o to, aby to vlak, aby vlak nepřijel, tak ale kdyby prostě on vždycky vyšel, ty vole, jak má. A můžu tady doma zjít? Můžu, výborně. Já jsem myslel, že abych zase nemusel tyho líst to. Tyhle les, ty žebříky, to je prostě úplně peklo, to je úhodně her, no, to prostě. To je jako nešvar her, ty žebříky, kolikrát. No a můžu jít pryč. Jasný, neboj, teď už to půjde, teď už zmizíme. Já spěchám, body, teda kauly. Kauly, kauly, počkejte na mě hlavně. Kde tady není, vy vyšlujete? Jasně, že jo, nemé. A už zadáme do jako kam i to ono, výbor, který nás nechce nechat ustoupit asi úplně. Tak a bude krásná scénka, jak pojede vlak a jsou protivníci a teď zmizeli. Protože se zvláčil s těma výbušninama, budeš mít tu čest. Odpal na můj rozkaz. Počkat! Ale... Co? Jako já to chápu, co po mě chtěla, nevím, jak jsem to měl jako udělat, jak jsem to měl vyhodit do povětří? Počkat! Jo. Já jsem jarmil slepý, já jsem to nevšiml, no, pardon. Protože to nevidím, protože to je černý, že jo, kurva. Bychom měli. Právě jsme probudili všechny Němce odtud až po Berlín. Stáhněte se na tu farmu. Oka. Myslím si, že úspěšný zničení mostu zároveň s vlakem. Já myslím, že budeme postupovat nahoru a tam by to kam šlo, ne? Jen tak mimo, tam rychle zaběhnu. Je to tam nějak uzavřený, ne? Je to tam uzavřený, Tak nic, nevadí. A kurňa, snímečky padají. Asi moc světla, či co? Ten efekt mi tady asi trošku zlobí, no. Jo, tamhle to napůjdeme, jasný, už to vidím. Tak doufám, že tady má to můžu vzít tím křovinou, to musím obíhat, asi jak Jarmil. A přeskočit to mohu? Tu si děláš sen, už to nepřeskočíš. Dojle. A to seš takovej, tyjo, v CI5, to je takový profík, tyjo. To jsi takový profík v CI5, ale tady seš takový Jarmil, no. Nejseš takovej nepoužitelný Jarmil. Ty pak už nám lezou. Počkej, aha, jasný. To jsou naši odpůrci. Tak, výborný. Výborně, chlapci, výborně, postupem dále. Jedem, fungujem, nezdržujem se, máme zpoždění. Máme zpoždění. Nezastavujem. Je to polák tunel, chlupu, to jsem si říkal. Tunel, který by byl zamořený. Náckama. Pojďte na ne, chlapci. Naký tady za záchytný bot tady, ne? Asi. Co to jako Jarmilové dělají? Můžete mi to říct? Šulení! No tak. Jo tak, on tam je zas baklažán, oni kvůli tomu nejdou. No vy jste teda chytrý. Mě napadlo, že musíme odejít, tak pojďme. Pojďme! Jsou za náma! Připravte past k zemi! Jde jako past? Spíš takhle, no, jenom past, jako v té podobě, no. Tak, Jarmilová, dostanete přes píču trošku. Přes písky času. A mám se trpět ticho, teď jsem musel trošku býti zase v pozoru. Jo, jdeme, výborně, jdeme teda k testu dole, no. Čekaj, to si jde splet tu klávesi, co je vlastně co, to jo. Buďte potichu, jo, ok. Potichu.
jsou pořád za námi. Otočte se a bojujte! No jo, už vidím lampiony. Tak chlapci, pojďte jak prasata na porážku. Haha. Proč taky nemůžu mít stena jako oni? Já bych si ho taky chtěl dát užít. Stenáže. Furt si pletu ty tlačítka, protože síla zvyku, prostě člověk by řekl, že prostě shift, jo, ale ne, teď se prostě shiftem mlátí, no. Místo běhu. Nebojte chlapci, doženu vás, pozbírám lékárnice. A jdu. No i čekáte na mě, vy jste hodní. Dobře, rychle, jdeme! Tak dí Ingrame, vole, zdržuješ. Jdeme ty vole, já sám to tady zdržuje, bebeček jeden. Tak. Taky nebude asi jen tak ještě. Úplně. Určitě to už je ono, tady jsme byli, že jo? Jasný. Návrat zpět. Teď opatrně. Je to fakt návrat zpět, tady bakalářani taky byli, když jsme sem přišli. Ty tady zase tady okupují. Svoji stodolu. Už to je spíš není stodola, to je prostě dům, no. U mě dochází náboje slušně, no. Musím to chvíli pozbírat, ale opatrně. Ať nevyhynu. Ať mi nevyprou, ty vole, nevidím ho. Tam asi to bylo ono, jak jsem říkal, po něm střílel, co? Řekl bych. Rychle přeběhnout, jsem tady poslední už. Tak. Rychle, no, dobrý. Když to jenom vybít, a snad bude klid, ne? Už by mohlo být i konec. Ale bude zároveň konec asi videjka, tak bych to nějak viděl. Víc času už ani nemám, takže by to bylo ideální, kdyby to teďka se zakončilo už. Pokud ty pojedeme tím nákladákem ovšem, no. Nákladák, jedu. By mohlo být další misi, ne? Nákladák, jako další části misi, ne? Jízda. Všichni dovnitř, pohyb! Já bych šel, ale nevím kudy má, no. Aha, tak to nebude ještě konec, no. Jdi na to. No možná bude, on to třeba nebude tak dlouhý. Teď to třeba zakončíme nikde. Ty voho, co, takhle to slušně zasmíkoval chlapec. Ty moje dobrý. Tohle mi bude ale sekat, ty jo. Ty efekty, tady by mohl být už konec. Ale nebude, no, to je moje zbožné přání. Ty voho, tank, ježiš, to zase bude zběsilá jízda, ty jo. Zase rychle zběsilé numero 9 už. Nákladě, zhasni světla a schovej se. My jsme tady jeli před tankem, ty vole, ale před nějakým nákladňákem se schováváme. Jsou pryč, jdeme. To nebyl nákladňák, to byl můj obludněný panzer. Řekněme, skoro. No. Dostaň nás rychle k letišti. U mostu doprava. Dobrý, no, pohoda, že jo. Počkej, co to je taková dálka ještě? Já si prdel. No, no, tak nic. To jsem si říkal, že to půjde tak rychle, že to aspoň jak jsem říkal, aby to prostě zakončil tady s tím, no, to by bylo úplně ideální. Ale tak to mi to asi nevíde, no. Říkám, čas ubývá a nevím, jak to teda dokončím, no. Nebo jako, no, prostě to utnu, no, ale já jsem to chtěl utnout, tak říkám, no, nejlépe po téhle měsíčce, jako, že bych to kulantně zakončil. Což se mi prostě evidentně asi nepodaří, no. A konec. Zase soustředění, ať to teďka neposedu. Tam prostě musel být asi zase někdo s pancerovou pěstí bez tak, ne, já jsem ho prostě jenom nevypnul. Takže kdybych ho vypnul včas, tak by to měl být Psychus. Doufám teda. Čistě teoreticky, no. Tak já přeběhnu do týlu nepřítele, tak. Už jsem pěkně tyho svíjel taky. Tak dobrý, jdeme k tomu nákladňáku. Nemám moc nábojnic, teď se kem na prd, no. To mi úplně neprospěje. Tak pojďte, dělejte chlapci, pojďte. Ať se odsud hneme, tyjo. No. Tak. Jasný, jdeme.
Jsme na lodění, můžeš je, šéfko. To vlastně to šéfko není, šéfko je tady s námi. Na palubě. Aha, jsme taky kolem Panzerfausta, tyjo. Pancerovku nějakou, no. Jasně, on tím Panzerfaustem sejmu vlastně toho svýho, že jo, to tak vypadalo. Takže musím rychleji si je nějak trefit, nějako dobře, no, nějaký kulantně. Ale ovšem mám málo života, takže jako nemůžu moc vyskakovat. To bude asi taky hodně těžká mise tady to, no. Teda pasáž, ne mise. Mise už je skoro za námi, si myslím. Pasáž, to bude těžký. No a jsou pryč. Jedeme, jedeme. Šlápni na to, kámo. Nabídka, která se neodmítá. Dostane nás rychle k letišti. Tak, jasně, už ho vidím, už ho vidím. A snad jsem ho sejmul, snad jsem ho sejmul. Jo, asi jo, dobrý, výborně. Tak, jedna část asi z těžších byla za námi. A jasně, tady jsme to... Na chlapka z RAF to nebylo špatný, Doyle. Možná je v tomhle tvá budoucnost, pokud se dostaneš zpátky do Anglie živej. No jasně, to víš, že to je moje to, tamto chvíle. Budoucnost teda. Dobrý, hele, dámy a páni, já bych to teďka tady asi utnul, nebudu to teďka nějak už zdržovat, protože jak říkám, mám málo času. Musím být v 7 na té brigádě, takže tam chci dojít včas. Mám to samozřejmě kousek, takže v pohodě. Takže doufám, že se vám ten čas líbila, můžete dát palček nahoru, můžete to okomentovat, budu převelice rád, když tak učiníte. Samozřejmě budu rád, když se podíváte i na minulé části. To mě taky potěší, když tam dáte paleček i komentářek. A samozřejmě vidíte to samo videí, tam si můžete vybrat jakoukoliv hru, jich tam poměrně dost dokončených, takže stačí jenom kouknout dle vašeho výběru, dle vašeho uvážení, dle vaší chuti. A podívejte se, taky komentujte, dáte paleček, budu za to převelice rád, protože to mě tak nějak naplňuje, že jo, samozřejmě tady to. Když pak to není, tak už jste taky otrávený a tak. Takže jo, mějte se, smějte se, užívejte prázdnin, kdo teda je má. Já taky mám z části, minus z části, až teda srpnu, no, budu mít prázdniny, ale to je jedno. Takže takhle, těším se na vás u další části, čus.